A tak dnes tady bohužel prohrát, co to zapříčinilo? Tak asi to byla základu, ta naše sestava oslabená, kdy druhá lajna byli vlastně kluci, kteří hrajou jedny z prvních zápasů prvoligových nebo prostě mužských celkově. A ta neskušenost jejich v tom bránění asi rozhodla, protože za ten zápas se si dostali 8-9 gólů, tak to je jasně klíčový faktor. Takže do příště budete zlepšovat obranu, je ještě něco jiného, v čem se musíte zlepšit? Nemluvím o tom, že zlepšovat obranu, ale určitě tu sestavu, jo? Že máme spoustu hráčů, kteří nám chybějí a jsou nemocný, zraněný, takže to je to, co do těch bojů o play-off nebo v play-off musíme dát dohromady, musíme se dát dokupy, zkoncentrovat všechny ty síly, které máme, a ten tým jako takovej, když je v plné sestavě, tak si je myslím velice silný. A co to vaše vyloučení, co se tam stalo? Jeden z domácích hráčů mě vlastně při tom, když jsme šli do breaku, podrazil zezadu. A já jsem na toho rozhodčího křičel, že vlastně to viděl ze 2 metrů, ale on mě nevyloučil. Vyloučil mě rozhodčí z druhé strany, který mě předtím říkal, ať nemám ty poznámky. Jo. Já jsem mu neřekl nic špatného, já jsem mu jenom říkal, že mě podrazil a že to viděl ze 2 metrů. A vlastně ten klučina z druhé strany mě potom vyloučil. Dobře. Šťastný asi. Tak já vám děkuju za rozhovor. Já děkuju. Mějte se hezky.